Teď jeden běží za náma. Možná po mně, možná po tobě. Za tebou, Foreste. No vidíš, no. Jak se mění filtr? No přitáhneš ho potom za ten prázdnej. Začíná nějak rychleji zdejchat. Je pravda, že za tady dlouho nemůže nikdo čekat. Snad ne, no. Bundu do deště neberu. Tenhle kontejner nic. Tenhle jaký zamčený. Zamčený z obou stran. Zamčený všecko kontejnery. Jeden byl otevřený. Náboje Beowulf. Ty, já se dusím. Mě to nejde přetáhnout. Mělo by. Teďka, jak to mám pod půlku, tak už to nemám přeškrtlý, ten filtr už by se mělo dát to vyměnit. Já ho mám přeškrtlej. Tak je ještě asi v pořádku, ne? Ne, je prázdnej, dusí se. Tak radši zmizni, no. Krvácím. Tady to úplně dramaticky teda jako padá ten filtr. Jo. Get říkal ho, ty vole, tady bude taky úplně hovno. Jo, ty. Už mám jenom čtvrtinu filtru. Střelba. Já. Zdrháš ven, jo, teda? Já jsem venku, no. A už to jde vyměnit? Zvracím krev. Nevidím, vomdlal jsem. Chtěl jsem, ale vomdlal jsem. A půjdu za tebou. Běžel ke mně zombík, co jsem viděl naposled. Asi chcípnu. Měl bych být už mimo plyn. Jsem po smrti. To byl fofr. Už jsi po smrti úplně? Napsalo mi to jestli po smrti. A defibrilátor si vzal? Měl bych ho mít u sebe. Tak se neoživuje.